Milá babičko, stěhujeme se nyní s dětmi z Vídně do Čech. Tohle se mi nějak nezdá, Pršková. Když má bachor hlad, nedá se poručat. Tohle já psát, pane vědovateli, nebudu. Dívajte se, děcka, jakou já dám teď kajámu. Jitka! Zastav! Ruhe, Förster! Das alte Weib ist nur so müde! Kusch, Jemče! Nerozumět ti ani slovo! Is! Deine Meinung interessiert mich nicht. Tohle ať si nechají pro vaše německé dramatiky. Já chci naše lidi budit a nejim strážet sebevědomí a dělat z nich hlupáky. Proboha, co je zase tohle? Halování dostává los panujíc von Jovisima. Unge Jovisima. Paulo Martini, snoubenec mojí Hortenzie, a kde máte babičku? Ježíš, Němcová, smoly to jak dikta z latiny. Pustěj mě tomu. Jak voní. A jak je hustá. Babičko, babičko, otevřete. Otevřete, máte vás učinu. Otevřete, babičko. Dobrá